Hosté, vítám vás na našem hudebním koncertu, tentokrát ze starých pověstí českých. Možná, že si člověk říká, no staré pověstí české, ten Jirásek, nic moc, je to už tak dávno, taková historie. Ale musím říct, že když jsme poprvé se tady do těch příběhů pustili, že nás překvapili, co hezké osoby skrývají. A hlavně, kolik hezkých písniček se s nimi dá prožít a zažít. A tak vás chceme dneska do tady těch příběhů o naší zemi, o naší historii pozvat, abychom možná trochu si uvědomili, jak i náš národ vznikal, jak se tady vůbec do Čech dostali všichni, kteří zde dneska žijí. Chtěli bychom i tady ten koncert věnovat těm, kteří se zasloužili o to, že můžeme na naší škole vůbec hrát a zpívat takovéhle písničky. Letos slavil 80. narozeniny Pavel Jurkovič, který do Čech přišel, kdysi dávno možná z předky Slovany, ale hlavně přinesl tady ty nástroje, to, že se v Čechách začaly používat a hrát na ně. Letos také slaví výročí Karl Orff, který je vůbec původcem těchto nástrojů. A tak to berte jak i poctu těmto dvěma velkým osobnostem, ale taky všem dětem za to, že se s námi do tady těch hudebních cest pustili. Přejeme vám krásné odpoledne a abyste si užili to, že jste Češi a v Čechách. A poslyšte pověsti dávných časů. Poslyšte o našem pravci, o předcích, jak přišli do končin naší vlasti a usadili. Smutná je bez modlitby.
mateřských končin slovanských přišel sem lid, naši předkové se svým vůdcem Čechem. A i počněme o nich tuto pověst. Za Tatrami v rovinách při řece Visle rozkládala se od nepaměti chorvátská země. V této bytovala četná plemena příbuzná jazykem i mravy a způsobem života. I stalo se, že strhly se mezi nimi krvavé boje a meze a dědiny i počaly se hubit navzájem. Opustíme tuto zemi a vydáme se na cestu. Let's go.
Zlá byla cesta hlubokými hvozdy, bažinami plnými rákosí, rozlehlých mechových trsů a různých přelů. Tak došli k velké řece Vltavě, která až divočinou tekla. Všichni už si stýskali, že ta cesta konce nemá. Rok za krokem jdeme všichni spolu, krok za krokem nahoru a dolu. Rok za krokem přes lesy a hory, krok za krokem nohy nás už bolí. Ukázal na vysokou horu, která se před nimi zelenala, a vyzval všechny, aby si u jejího úpatí odpočinuli. Druhý den pak na tuto horu vystoupali a takto k ním promluvil. To je ta země zaslíbená, zvěře a ptáků plná, medem oplývající. Na všem budete mít hojnost a bude nám dobrou obranou proti nepřátelům. Mezi sebou věrný. Po smrti Čechově však neměli správce a právo hnulo. Uradili se proto, že poprosí Lecha, aby přijal správu nad ním. Ten jim však poradil, aby za správce a soudce vzali starostu mocného rodu Kroka,
který vtipem a moudrostí nad jinými vyniká. Za jeho vlády se vrátil klid a mír do všech krajin, kde vládl. A lidé měli hojnost ve stodolách i stájích. A dobře se jim žilo. Já pokázím stromy. My postavíme ohrady, aby se nám krávy a kozy nerozutekly. Já ušiju košile. Já budu chovat včely. Někde starší řemesníci mnoho zkusit musíme, ať je zima nebo horko, do díla jít musíme. Já jsem holka Kelcová, tady je to psáno, můžeme vás naučit, jak se dělá plátno. Čelky vzučí kolem stromu, až na chvilku letí domů, zvídají bez na zimu, pro krokovou rodinu. Když pak krok odešel k otcům, želel ho všechen lid. Popel i jeho zbraň uložili do hrobu vedle mohyly Čechovy. Z rodiny modrého soudce zůstaly tři dcery, Kazy, Teta a Libuše. Ta moudrostí a myslí ušelechtilou nad jiné vynikala. Nad řekou Berounkou vystavěla na příkré skále velice pevný hrad Tetín, kde se často modlila a oběti zažehovala. Kazy znala všeliké koření a jím hojila různé neduhy a bolesti. Sídlila nejčastěji na hradě Kazíně, také poblíž řeky Berounky.
nespaňová, chování vlídného a přitom vážná. Dokázala budoucnost hledět a vidět, co nastat má. Svorně všechen lid pak vyvolil Libuši za svoji kněžnu a usadil ji na kamenný stolec pod košatou lípou, kde otec její dříve sedál. Od svého zvolení sídlila Libuše na Vyšehradě a odtud moudře vládla všemu lidu. Ve kterých se jednoho dne počalo podivné zvíře ukazovat. Lány obilí ničiti a postrachem bylo pro lid i zvěř tužníci. Lidé se ho začali obávat, ale nikdo se mu postavit neodvážil. Thank you.
se jednou stalo, že mladý lovec bez oštěpu, s mečem u pasu, v obuvi zavlácené, kráčel po nádvoří a na zádech nesl živého divokého ptance břichem vzhůru. Vzduchem se nesl radostný výkřik a jásot, Libuše a Kazy stály na schodech, Pivoj je pozdravil a pravil. Tu nesu to zvláškodné zvíře z kavčí vody, ať zhyne před tvýma očima, chceš li. Sláva! Kazy se statečnému mladíkovi tak zalíbila, že s ní odjel na její sídlo Kazy, kde ho počasí pojala za manžela. Kdysi ke Krokovi chodili také k Libuši zblízka i daleka lidé ve svých rozebřích. A ona, spravedlivě soudíc, činila moudrá narovnání mezi nimi. S čím přicházíte? Libuše, jsme dvě sestry. Náš otec zemřel a zdědili jsme po něm pole. Já bych chtěla zasadit obilí, ale má sestra by radši brambory. Rozsuď nás. Obilí máme dost, ale brambory žádné. Ale brambory pěstuje naše sousedka. Ale obilí taky. Rozsuď nás tedy. Navrhuji, abyste na půl pole dali obilí a na půl pole brambory. Děkujeme. Vážená kněžmo Libuše, rozsuď nás. Já mám ve svém stáji 11 krav. Jedna mi utekla k sousedovi na pastvu. Čí pak je, tedy je? Je moje, vždycky byla moje, patří k mému stádu. A jakou barvu měly tvoje krávy? Moje krávy měly barvu strakatou. A tvoje? Černou. Tak tedy kráva není tvoje. Thank you.
jednom soudu však Libuše rozhodla, že si Valný sněm zvolí svého vojvodu, kterého ona si vezme za muže. Poradila jim též, kde toho vojvodu najdou a jak si bude jmenovat. Kolem jsou meze i pole, na kterých váš vojvoda se svýma dvěma strakatými voli oře. Jeho jméno jest Přemysl. Cesty hledati nebudete, můj kůň vás povede. A tak se také stalo. Libušin kůň šel rychle a z cesty nesešel. Přemysla na poli při práci našli a s ním na železném stolci posíkl. Když se k Vyšehradu navraceli, vyšla jim Libuše vstříc, před branou podali si pak ruce a vešli společně do hradu. Přemysl byl posazen na kamenný stolec knížecí a slavil se sňatek s kněžnou Libuší. Hojně jedli, pili, hodovali, pěvců naslouchali a hráli i tančili. Thank you.